DIP v Edwardovi založíme kliknutím na nový účet stejně jako každý jiný účet v Edwardovi. Vybereme fyzickou osobu a měnu CZK. Účet si libovolně nazveme a vyplníme základní údaje o klientovi. Dále zvolíme možnost DIP. Doporučuji nastavit rovnou jeden cíl, a to rentu. S výší renty si nebudeme nyní lámat hlavu a necháme Edwarda, aby nám dopočítal, jak by mohla v 60 letech vypadat. Nebo si datum můžeme zvolit sami. Nastavíme vklady do DIPu. Zde například bez jednorázového vkladu vlastní investice 4 000 měsíčně, od zaměstnavatele 1000. Investiční dotazník nyní mohu přeskočit a vyplním na místě s klientem. A jsme na stránce s DIPem. Dopočítaná nekonečná renta je 4200, tak se podíváme, jak by to vypadalo například s 6000. Změníme typ renty na požadovaná. Vidíme, že 6 000 měsíčně nám vystačí do 84 let. To by pro spuštění DIPu šlo. Upravíme poplatky dle vlastního uvážení. Doplníme zbývající potřebné údaje o klientovi a poté, co bychom měli vyplněný investiční dotazník, už jen pár kliknutí a odešleme klientovi k podpisu do e-mailu. Založení DIPu v Edwardově je opravdu snadné.